já jsem se opět z domova, dnes přináším slíbené video o syrovátkových izolátech. Představíme si je, samozřejmě izolátů je na trhu strašné množství, hlavně spoustu výrobků z Ameriky, ale my se budeme soustředit na výrobky, u kterých jsme si jistí, že mají jistý původ. To znamená, že víme, že kde byly vyrobeny a tak dále, a ta jejich kvalita je teda v souladu s našimi českými normama. Co se týče těch výrobků z Ameriky, nikdy nemáme jistotu, že je to opravdu americký výrobek, spoustu výrobků pochází z Polska, takže to jsme vynechali, to je na každém z vás, jak se rozhodne, ale my obecně spíš nedoporučujeme. Když budete mít nějaký e-shop, jako je třeba u nás, kde máme garantovaný původ, že opravdu to je dovoz Made in USA, tak potom OK, ale takový ty levnější varianty, kdy se setkáme s akcemi na protein izolát, který stojí třeba 600, 700, prostě ten původ je nejasný, může to být Made in Poland. Takže to bychom rádi tady zdůraznili. Jako jistotu můžeme brát vždycky české výrobky, tam je jistota, je tam skvělá norma, je to hlídaný. I testy, rozbory ukazují, že opravdu ten deklarovaný obsah bílkovin tam vždycky je, takže proto sázíme na tyhle ty věci. Proto vždycky většinou doporučíme třeba ten Extrifit. Co se týče Extrifitu, mnozí lidi nám říkají, proč všude Extrifit, Extrifit nebo Reflex, ale prostě Reflex to je jasný, tam je zaručená kvalita, proto doporučujeme Reflex, i když ta cena je tam vyšší. Co se týče Extrifitu, tak zase český výrobek, jasný původ, podle testů deklarovaný obsah bílkovin tam je, dokonce i něco nad normu. Takže když nevíte kudy kam, je dobrý šáhnout po Extrifitu a víme, že tím nic neskazíte. Takže my hlavně chceme radit výrobky, ne kvůli marži nebo něčemu, mě e-shop nezajímá. E-shop je Michalovo starost, já si jenom čistě dělám jídelníčky a tréninky, takže můj biznis to není. Takže s klidným svědomím doporučím Extrifit, protože vím, že tam deklarovaný obsah bílkovin je. Nezajímá mě, kolik je na tom marže nebo cokoliv. Další, co víme, že je v pořádku, je Amix, co se týče syrovátkových izolátů a tak dále, takže tam bych se toho taky nebál. Dneska ještě mimo izoláty taky přišla do e-shopu jedna novinka, co se týče Celukoru. Je to vlastně tady ten Celukor Whey. Složení se mi velice líbí, ale do diety není, ten je do objemu, ale taky si ho zrecenzujeme, aby jsme zhodnotili tu chuť, pěnivost a tak dále, protože to je novinka a všude deklarují výbornou chuť, takže to dneska zkusíme. Z těch izolátů teda vyzkoušíme dneska Amix, CFM-ko. Uvidíme, jak nám to bude chutnat a šmakovat, konkrétně příchuť lesní plody. Klienti, kterým dělám jídelníčky a tak dále, zařazují tam ty izoláty a vyberou si tady ten Isoprim, tak většinou ty lesní plody chválí, že to je nejlepší jídlo dne třeba s vločkama nebo v noci s tvarohem, takže na noc s tvarohem, takže uvidíme, zhodnotíme. Pak samozřejmě Reflex, od Reflexu Microway, opět čistý izolát, minimum cukru, zhodnotíme chuť, vybrali jsme na tu recenzi čokoládu, příchuť čokoláda. A v neposlední řadě ještě zase ta zlatá střední cesta, jak jsem říkal, kterou nemůžeme absolutně nic zkazit. Co se týče kvality, tak je Extrifit ISO 90, zvolili jsme příchuť vanilka. Co se týče toho Extrifitu, já osobně teď vlastně celou tu dietu jsem měl na tom ISO 90, takže můžu jenom doporučit. Sice jsem nejel příchuť vanilka, takže sám jsem na to zvědavý, vanilka mi moc nechutná, vanilky jsem jako moc nepoužívám. Používal jsem to ISO 90 jahodu a byla vynikající. Na to, že to je 90% protein a je tam minimum cukru, tak nějakých 2,6 sacharidů na 100 gramů, tak chuť je opravdu vynikající. Ale uvidíme u té vanilky. Co se týče obecně té chuti, je to takový individuální. Samozřejmě, že já vám můžu říct, jo, lesní plody mi chutnají, někdo řekne fuj, to se nedá pít. Co se týče chuť, je to individuální. Spíš jakoby zvlášť zhodnotíme ten obsah těch cukrů, tu kvalitu, rozmícháme, uvidíme tu pěnivost, rozpustnost, ukážeme na kameru a pak z toho na konci uděláme nějaký závěr. Ještě jsem chtěl říct, že všechny tyhle výrobky jsou teď v e-shopu za skvělou cenu na shop kulturistika.com, takže stačí se, ale samozřejmě v té zóně B, takže i spousta výrobků je tam, lidi to třeba neví, najedou na ty stránky a vidí ty ceny bez té cenové skupiny B, které jsou opravdu, nejsou konkurenceschopný, ale pokud se zaregistrujete na tom shop kulturistika.com, na stránkách shop kulturistika.com,
tak vám Michal zdarma přiřadí tu cenovou skupinu B. Stačí napsat na info@kulturistika.com a že žádáte o přiřazení skupiny B cenové a bude vám přiřazena a náhle se vám ty ceny změní a uvidíte, že ty ceny jsou opravdu konkurenceschopné, i když samozřejmě se to může lišit o nějakých 50 Kč a tak dále, ale plus další věrnostní systém a další to, takže to opravdu za to stojí. Navíc tím podpoříte celý ten projekt, všechny tady ty recenze a tak dále, takže jenom děkujeme, pokud si nakupujete u Michala, a nebo pokud si máte nechat jen sestavený jídelníček třeba ode mě nebo od Michala nebo celkově od nás, od toho supertrener.cz. Všechno je to vlastně spojené, tak kulturistika.com a supertrener.cz spolupracuje ve všem, co se týče tady toho. Já sám mám nějaký zvýhodnění ceny na ty doplňky, ale neznamená to, že bych já tady něco propagoval. Opravdu to, co tady řeknu, tak řeknu to, co používám já, to, co se mi líbí, to, co mi chutná a tak dále. A je mi jedno, jestli to je Amix, Extrafit, Aminostar nebo cokoliv. Takže to by bylo tak na ten úvod a teď se pustíme do toho samostatného hodnocení těch proteinových izolátů. Takže nejdřív začneme zmiňovaným Extrafitem ISO 90, příchuť vanilka. Co se týče složení, ideální do diety, je tam opravdu jenom syrovátkový izolát. V jedné odměrce, která obsahuje 29 gramů bílkovin, máme necelý gram cukru, takže do diety ideální. Ještě bych chtěl říct s tím cukrům, samozřejmě ten izolát bychom vždycky měli vybírat tak, aby tam byl minimum cukru, protože jsme v té dietě. Někdo řekne třeba, tak jako zní to trošku amatérsky, pro mě to amatérský přístup, že je jedno, jestli tam je gram nebo gram a půl cukru, ale proč, když na trhu je tolik výrobků, proč bych si nevybral zrovna ten izolát, kde je nejméně cukru. Protože když to vemu třeba já, když mám na 100 kg a používám třeba 100 gramů proteinu denně, tak už mi třeba ten rozdíl v týdnu může dělat 20 gramů cukru a když už se tady mořím s tím, že držím dietu, minimum cukru a tak dále, tak proč bych si vybíral protein, který má byť o půl gramu víc cukru. Takže určitě koukat na tu etiketu a zvolit ten, který má nejméně cukru. Když se budu třeba rozhodovat mezi dvěma výrobkama, kouknu, kolik obsahuje cukru a podle toho se rozhodnu. Když tam bude míň, rozhodnu se pro ten daný protein. Chuť nás tuhle tu chvíli nezajímá hlavně, protože nám jde hlavně o tu kvalitu a o to, aby nám to v té dietě pomohlo, ne aby nám to ještě ublížilo. Neříkám, že půl gramu cukru navíc nám ublíží, ale je to zbytečný v tom našem snažení to takhle brzdit. Takže ten Extrafit 90, já sám jsem to vlastně teďkon zkusím nějaký výrobky jiný, ale de facto ten začátek té diety a celý jsem na tom ISO 90 vlastně stavěl, takže ne stavěl, stavím vždycky na pevné stravě, ale jako doplněk jsem použil právě to ISO 90. Všechno to jsou jenom doplňky, základy, vždycky strava, samozřejmě tady to jenom ukazujeme tak, aby když si chceme pomoct, tak prostě nějaký doplněk navíc a proto použijeme ten izolát s minimem cukrů. Takže jsem vlastně ten izolát s izem jsem spokojený, můžu jen doporučit. Takže jediný, co mi vadí, když už teda jsme u toho Extrafitu, abys neříkal, že to jenom chválím, tak mi vadí ta krabice. Prostě já se s tím pořád nemůžu smířit, vadí mi ten pytel, kdy ho pořád musím uzavírat, zavírat a tak dále. Takže to bych u toho Extrafitu zmínil, radši si to přesypu do nějaký dozy, abych to potom z tohoto nedostával takhle obtížně, protože když už jsme pak třeba na konci, tak dostat si do toho pytle, furt vydávat ten pytel, sice to má uzavíratelný, ten pytel je uzavíratelný, ale než to trefíme tu drážku, tak je to o nervy, takže to radši zmuchlám a zabalím to tam, takže to jediný mi u Extrafitu nevyhovuje. Ale od toho tady nejsme, aby jsme tohle hodnotili, hodnotíme hlavně tu kvalitu toho proteinu, která si myslím, že je dobrá. Takže všechny ty proteiny budu míchat ve dvou deci vody. Ve dvou deci vody a jsme v letním období, ale i v zimním doporučuji přidat kosku ledu. Za první nám to ochladí ten protein chutná mnohem líp. Nemusíme čekat, až se nám ten led rozpustí. Dáme ho tam jenom do toho, aby nám to ochladil, zamícháme a vypijeme. Takže. A samozřejmě budu používat jenom jednu odměrku, jedna vrchovatá odměrka na dvě deci. Už na první pohled hezky voní ten Extrafit, takže vůně dokonalá, i ten prášek vypadá jemně. Takže i ta rozpustnost by to měla odpovídat. Přidáme velkou kosku ledu, je velký horko. Tak, zamícháme. Samozřejmě čím méně dáme vody, tím větší by měla být ta pěnivost. Ale myslím si, že ta pěnivost zase není zase tak na závodu, takže vidíme sami, že nám to z dvou deci trošku nabilo. Takže pěnivost je taková. Co se týče rozpustnosti, rozpustěný to je, ještě uvidíme, co nám zůstane na dně. Co se týče chuti, já prostě na tu vanilku nejsem, takže ten Extrafit, abych řekl pravdu, mi moc extra nechutná.
Takže ta vanilka, ale jak říkám, měl jsem jahodu, jahoda mi vyhovala. Teď můžu říct, že ta vanilka nic moc. Co se týče rozpustnosti, rozpustnost je dobrá. A nikde nám nezůstaly žádný hrudky a nic, takže celkově bych ten Extrafit zhodnotil, jak říkám, zlatá střední cesta, nevíš kudy kam, kup si Extrafit, neprohloupíš. Osobně komu chutná vanilka, může zkusit, mě osobně vanilka nechutná, je to taková průměrná chuť, neříkám, že to je něco extra špatného, že bych to nevypil, ale určitě 2 kila vanilky bych nechtěl. Mám vyzkoušenou čokoládu, chutná mi, mám vyzkoušenou jahodu, chutná mi. Takže bych spíš místo té vanilky volil tyhle dvě varianty, ale komu chutná vanilka, neprohloupí a může koupit, mě to nechutná, to je celý. Ale co se týče obsahu, skvělý, co se týče rozpustnosti, skvělý. Samozřejmě nám to trošku napění, ale sami vidíme, že ta pěna rychle zmizí a tak dále. Musí to napěnit, když tam dáme málo vody, tak vždycky ta pěna se udělá. Takže to je všechno k Extrafitu. Se dostáváme ke zmiňovanému Reflexu, Microway, skvělý protein, co se týče kvality a co se týče složení. Opět nějakých 88 gramů bílkovin na 100 gramů, v jedné dávce 30 gramů máme 26 gramů bílkovin a skoro půlka, necelý gram cukru, prostě minimum cukru, ideální protein do diety. Řekl bych, že ten Reflex asi z těch všech užívaných je takový nejlepší. Ale je to subjektivní názor, myslím si, že je to úplně jedno, jako z těch 3 izolátů, který vám budu ukazovat, který zvolíte, určitě neprohloupíte. Ale co se týče mýho pohledu na věc, tak si myslím, že co se týče kvality a složení je asi nejlepší, i když pak se uvidíme u toho Amixu, tam taky ten cukr je výborný, takže to je jedno. Teď jsme u Reflexu Microway. Zase jediný, co mi tady vadí u toho Reflexu, je ta malá odměrka, protože prostě když vážím přes těch 100 kg, nebaví mě tam pořád nabírat, většinou těch proteinů je jedna odměrka, která má kolem 30 gramů, tady je tady ta malá, která má kolem 10 gramů, takže na tu dávku použijeme 3 malé odměrky, aby jsme se dostali na to množství jako u jiných proteinů, takže 3 malé odměrky je vlastně jedna velká u ostatních nějakých kolem 30 gramů. Zvolili jsme příchuť čokoláda, takže budeme hodnotit příchuť čokoládu. Takže dáme 3 odměrky. Co se týče vůně je skvělá, zase na první nakopnutí, když to odevřeme, tak nás to opravdu jakoby přijme k tomu, že nám to chutnat bude, takže to aroma je vynikající. Opět přidáme kosku ledu. Se nám to drobět napěnilo, jak už jsem říkal, ta pěnivost je jasná, ta bude u všech těch proteinů, protože ale rychle ta pěna klesá, je to vidět, že když dáme čím méně vody, tím nám to víc bude pěnit, ale o to víc je ten protein chutnější, určitě bych nedával tu odměrku víc jak do 2 deci, maximálně 2,5 deci, ještě nám něco pustí ten led, takže určitě jenom minimálně 2 deci. Na stěnách nám nic nezůstává, takže ta rozpustnost je taky perfektní. Teď to ochutnáme, teda tu čokoládu, jak to bude chutnat. Skvělý. Je obecně ty čokoládové proteiny chutnají, takže tu čokoládu můžu jedině doporučit. Ještě bych tam možná dal trošku méně vody, je to taky trošku krémovější to je. Ale přece jenom ten let už se mi tam hodně rozpustili vedro. Takže té vody tam bylo víc, ale fakt chuť, můžu říct subjektivně, mi to chutná. Ta pěnivost, vidíte, žádná pěna mi tam nezůstala, nic tam nezůstalo, rozpustnost skvělá, takže určitě v pohodě. Už na první pohled v tom složení, ještě říkají, tam je ten izolát natýv, a to bych nesázel, jestli to je natýv nebo normální whey, je to jedno, ale zase je to nějaká složka navíc, zase si aspoň psychicky můžeme myslet, že tam dáváme něco lepšího, ale v tom bych to neviděl. Prostě bych viděl tu kvalitu v tom izolátu, už jenom se podíval na tu konzistenci, na to, jak se to rozpouští a tak dále, všechno je úplně v pořádku. Ta cena tomu taky odpovídá, je to vždycky dražší,
když teď na e-shopu opravdu Michal ty ceny toho Reflexu stlačí úplně není, že jak to jde, takže neprohloupíte, když takový protein koupíte. Takže to by bylo k tomu Reflexu. Teď se dostáváme k Amixu, lesní plody, příchuť lesní plody. Co se týče složení, zase CFK, takže kvalitní surovina, kvalitní izolát syrovátkový, minimum cukru, z těch všech má vlastně nejmín cukru. Jestli se to teda dobře pamatuju, jaký můžu se splet, ale myslím, že ne, prostě je tady 0,5 total carbohydrates a z toho sugars 0,3, to znamená, že fakt minimum cukru. Zase budeme to nazývat Isoprim, i když někdo nás tam našknul, že prostě bychom měli vyslovovat věci anglicky, tak dobře, takže to můžu říct třeba Whey Isolate, nebo Isoprime, CFM, nebo Delicate and Creamy příchuť, prostě nebudu tady šaškovat. Jsme prostě v Čechách, taky Amíci taky zkomulí naše hokejisty, jméno našeho hokejisty a taky si z toho hlavu neděláme. Takže jsme v Čechách, takže bych to nazýval Isoprim, takže Amix, Isoprim, lesní plody. Jak jsem říkal, minimum cukru z těch všech, takže můžeme doporučit. Sice je na chuť sladký, protože tam bude víc sladidel, takže zase z pohledu, komu třeba vadí umělý sladidla, tak mu to může vadit, ale opravdu lahodná, teprve to zkusím, teda, když je pravda, teď zase prokec, musím přiznat, že už jsem ho zkoušel, protože mi protein došel, takže mi docela chutnal, ale k tomu se ještě dostanem. Ve všech těch vlastně už dneska dávají i ty trávicí enzymy, které pomáhají tomu trávení toho, a když si myslím, že to není důležitý, protože ta stravitelnost u toho je stejně dobrá. Takže zkoušíme tady ten izolát. Zase 2 deci vody. Pixla mi vyhovuje, opravdu, to je pohodlný, všechno v pohodě. Odměrku jsem lovil, jako v každém proteinu, jim si to vylovit, je někde uprostřed, to už je věc jiná. Zase 1 odměrka na dávku. V té dávce máme taky kolem 30 gramů bílkovin. Doufám, že mi nebude blbě, už zkouším 3. protein za sebou, ještě mi čeká jeden, takže nějakých 100 gramů bílkovin najednou do sebe dostanu, ale při mojí váze by to snad zase takový problém být neměl. Co se týče vůně, zase nic extra, že by mi to vonilo, to zase říct nemůžu oproti těm ostatním, takže ta vůně není nic moc, ale zase vůně není to podstatný, že jo. To máme, zase přidáme, už jsem si vzal novou kosku ledu, opravdu vedro, dneska je přes 30 zase. Takže se schladíme. Když ta koska ledu je tam fakt dobrá, ten protein je potom lahodnější. Tak zamícháme. Zase nám to mírně napěnilo, což je logický, jak už jsem říkal. To odevřeme. Takže ta pěna tam je. Zkoušíme. Ani tolik neklesá, jako těch jiných si můžeme všimnout, že trošku stojí, ale neříkal bych, nepřidával bych tomu takovou váhu, ta pěnivost prostě nevadí. Chuť musím říct, že je dobrá. To opravdu mi chutná, takže klienti nekecají, že to je pro ně lepší jídlo než to je s vločkama. Opravdu mi to chutná, tady ty lesní plody, je to taková zase exotická příchuť, je to něco jiného. Když jsme zvyklí na ty klasické čokoláda, vanilka, jahoda, tohle opravdu tam je cítit něco navíc. Nějaká pěna nám tam zůstala, ale rozpustnost je skvělá, nic na okrajích nemáme. To svědčí taky o kvalitním proteinu. Prostě tady ty všechny 3 značky, co jsme vám ukazovali, to je prostě to nejlepší, nebo ne to nejlepší, ale to jsou značky, kdy neprohloupíte, když si ten izolát koupíte, je to taková zlatá střední cesta, nemusíte špekulovat, jestli to je jasný původ, jestli je to dobrá kvalita a tak dále. Prostě všechny ty 3 značky můžu jedině doporučit a kdybych já sám, když si vybírám do diety něco, tak jdu přes tyhle 3 značky. Někdo potom může si třeba brát, řeknu příklad, úplně největší příklad je třeba Optimum Nutrition, skvělá firma v Americe, ale prostě tady proudí spoustu výrobků z Polska, můžete mít polský, stalo se mi to v jednom nevinovém shopu, ještě jsem nespolupracoval s Michalem, když jsem si koupil vlastně noční kasein od Optimum Nutrition s tím, že bude dobrý, ale neseděla jak odměrka gramáž, neseděly ani porce, nesedělo nic na etiketě. Už na první pohled, když jsem to nabral, tak mi to připadalo jako syrovátka, ne jako kasein, takže i ta chuť nebyla taková kaseinová, byla spíš syrovátka, takže Bůh ví, co jsem to pil, takže jak říkám, tady u toho všech, u těch 3 značek, jasný původ, všechno je jasný, deklarovaný, kvalita dobrá,
a teď hodnotíme ty další věci. Takže tady nám ta pěna zůstala, ale rozpustost skvělá. A chuť vynikající. Kdybych to měl zhodnotit, tak asi možná chuť nejlepší z těch, ze všech těch třech izolátů, co jsem tady hodnotil. Takže můžu jedině doporučit. A navíc je to sladký. Kdo má radši sladký proteiny, tak může ten Amix, je tam asi hodně sladidla, ty splendy. Tady píšou na tom, že používají tu splendu na to dochucení. Takže taky jako opatrně s těma umělýma sladidlama, ale myslím, že v tom proteinu to nevadí, protože jak říkám, stavíme to na té pevné stravě, to nebereme jako doplněk třeba po tréninku nebo k té snídani, takže nehrozí nám nějaký předávkování nebo nějaký jakoby zdraví, něco škodlivého z těch umělých sladidel, protože to je opravdu minimum, museli bychom pít celou pixlu denně, aby nám to nějak uškodilo, takže v pohodě. Takže můžu jedině doporučit Amix. Teď jsme se dostali ke zmíněnému bonusu Cellucor Whey. Nejedná se teda o izolát, je to už směs koncentrátu a izolátu. V jedné dávce 3 gramy cukru, takže do diety určitě ne, ale do objemu. Ale zhodnotíme, je to novinka v e-shopu, takže zhodnotíme tu chuť a celkově ten protein. Složení se mi líbí, do toho objemu zase tak toho cukru tam moc není. Na dávku je 25 gramů bílkovin, což je dost. Zhodnotíme, vybral jsem chuť peanut butter and marshmallow, což znamená arašidový máslo a marshmallow, jestli pamatujete, jste byli malí, nebo dokonce doufám, že ne dneska, protože v kulturistice nemá marshmallow co dělat, je to opravdu cukrová bomba, ale takový ty medvídky nebo ty polystyrény chuťový, takže na tu chuť jsem zvědavej. Vyzkoušíme, ještě jsem ho nechutnal, protože samozřejmě jsem v dietě, takže to ale ochutnala ho manželka, tím moc nechutnal, takže uvidíme. Celkově manželce spíš chutná ten extra fit, když už bych měl zhodnotit ještě ty chutě, jakoby, že to není jenom můj názor, ale dával jsem ochutnávat taky manželce, tak manželce chutná nejvíc extra fit jahoda. Jinak ani ten Amix jí moc nechutnal, ani nebyla odvařená z toho reflexu, ani z toho Cellucoru. Takže uvidíme. Takže jak jsem říkal, do objemu ideální. Zase jedna velká odměrka na porci, takže v pohodě. Dneska teda trošku zřeším, pár cukrů navíc, ale dneska mám nějakých 240 gramů sacharidů, takže mi to zase nevadí, nejsem na nějaké nule nebo tak. Jako vůně je vynikající, to musím říct, jako voní úplně, je tam fakt cítit to arašivý máslo a to fakt jako to řve, to jako musím říct, že ta chuť řve, teda chuť, ta vůně fakt řve, to jsem asi zažil tady tu chuť, teda tu vůni, furt do toho pletu tu chuť, tady tu vůni jsem zažil asi jenom u Pro Antium od Ronny Colemana, kdy ta chuť byla úplně bezkonkurenční, to pak asi byl nejlepší protein, který jsem kdy chutnal, ale taky do objemu. A tady opravdu ta vůně může konkurovat, to je skvělý. Tak zase přidáme kosku ledu. Pěnivost minimální, což mě překvapuje, nejmín z těch všech. Vlastně nepění vůbec, ještě tak můžu říct, to čumím. Takže fakt mírná pěna jenom. Chuť je skvělá. Musím říct, že mi to chutná. Fakt vynikající, žádná penivost, rozpustnost perfektní. Krásně je to krémový, takový krémový protein. Žádná voda. Je v tom už znát, že to samozřejmě je do objemu, ne do diety, že tam cítíme ten cukr, že už je to oslazený a ta chuť tím pádem je lepší. Samozřejmě, že dietní proteiny nikdy nebudou tak dobrý jako objemový. Ani to celý nebudu pít radši. Přece jenom já jsem puntičkář, takže v té dietě do sebe nebudu vás zbytek cukru. Radši to nechám manželce, ať to dopije, ale na první pohled je vidět fakt penivost žádná, rozpustnost skvělá a chuť vynikající. Takže můžu říct, že ten Cellucor opravdu můžu doporučit. To je asi tak všechno k tím dnešním izolátům a k tomu Cellucoru. Příště, tímhle to nekončí, myslím si, že příště asi zhodnotíme nějaký hydrolyzáty,
protože to hydro jsme doporučovali v tom vlastním gaineru a že celkově to hydro se hodí třeba po tréninku, takže bychom mohli zhodnotit nějaký ty, zase co si myslíme, že ty hydra na trhu za to stojí, tak potom bychom vám mohli ukázat. Takže děkuju za podívanou, doufám, že jste si z toho vzali nějaké poznatky a sami už si z toho udělíte nějaký závěr, necku vám žádný produkty, abyste si kupovali zrovna tyhle produkty, ale opravdu jsem přesvědčený, že tyhle ty produkty, které jsem tady ukázal, to stojí. Ať už se jedná o ten celukor nebo ty tři izoláty, opravdu za to stojí zařadit do té svojí přípravy a myslím si, že určitě neprohloupíte, když po nich šáhnete, na rozdíl od ostatních, kde je to vabank. Takže díky a mějte se krásně. Ahoj.